Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. Bylo jí 18 let a vykopli ji ven s ničím, co by jí patřilo, kromě ošuntělého nožíku na řezbářství a $7, které jí strýc vtiskl do dlaně. A za jeden z těch dolarů si koupila opuštěné ranč na hranici teritorií. Místo, které nikdo nechtěl. Ale co její strýc nevěděl a co si starosta, který jí ho prodal, zapomněl, bylo, že hluboko uvnitř studny na ranči, obložené kameny, se skrývalo tajemství, které navždy změní její život. Usaďte se k nám blízko a dejte nám vědět v komentářích, odkud se dnes večer díváte. Život Daisy Coleové formovali 3 lidé. Její otec, její matka a muž jménem Silas Croft. Její rodiče, Thomas a Mary Coleovi, provozovali obchod v Prairie Ridge, malý, ale úhledný podnik, kde se prodávalo vše od mouky a slaniny po bavlněné látky a železné hřebíky. Byli to klidní, slušní lidé, kteří svou dceru milovali s neochvěvnou, nekomplikovanou vřelostí. Učili ji počítat na břidlici za pultem a číst ze stránek katalogů, které 2krát ročně dorazily s vozem. Ale když bylo Daisy 12 let, údolím se prohnala horečka a oba je během týdne vzala, zanechala ji v péči jediného otcova bratra, Thaddeus. Druhá osoba, která ji formovala, Silas Croft, byl městský kovář a kolář, vdovec s rukama širokýma a mozolnatýma jako kožené zástěry. Byl to přítel jejího otce a po smrti jejich rodičů viděl osamělou, ostražitou dívku a nabídl jí místo v teplém, zvonivém světě své kovárny. Nikdy nemluvil o lítosti, jen o práci. Učil ji názvy nástrojů, sekáče na štípání střešních latí, tesáka na tvarování trámů, hoblíku na vyhlazování dřeva, dokud nevypadalo jako říční kámen. Ukázal jí, jak číst kresbu v kusu dubu, jak kalit ocel, aby si zachovala ostří, a jak míchat maltu z hlíny, písku a koňských vlasů, která by utěsnila chatu proti zimnímu větru. Učil ji, že neexistuje nic zbytečného, jen věci, které ještě nenašly svůj účel. K jejím 16. narozeninám jí dal malý nožík na řezbářství. Jeho ostří bylo z jemné německé oceli a jeho rukojeť byla kus jalovce, který obrousil a naolejoval, dokud dokonale nezapadl do křivky její ruky. Byl to jediný dárek, který kdy dostala a který se cítil zcela její vlastní a nosila ho stále. Silas spokojně zemřel ve spánku o rok později a zanechal Daisy znovu v jediné péči svého strýce, muže, který ji neviděl jako příbuzného, ale jako položku v účetní knize. Vyloučení, když přišlo, bylo stejně tiché a bezkrevné jako záznam ve stejné knize. Stalo se to v úterý ráno koncem září. Vzduch byl ostrý s blížícím se podzimem. Její strýc Thaddeus ji zavolal do malé kanceláře za pultem obchodu. Neřekl jí, aby si sedla. Stál za vysokým stolem, prsty složené jako střížka, hromádku papírů drženou skleněným těžítkem. Byl to muž ostrých hran a tenkých rtů a díval se na ní ne se zlobou, ale s odtažitým klidem muže, který uzavírá účet. Obchod byl prodán, řekl plochým hlasem. Nový majitel, pan Gable, se ujme držení 1. října. Má svou vlastní rodinu. V tom uspořádání pro vás není místo. Daisy nic neřekla. Stála naprosto nehnutě, ruce sepjaté za zády a sledovala ho. Zdálo se, že její mlčení považuje za nepochopení. Teď je ti 18, Daisy, jsi plnoletá. Očekává se, že se o sebe postaráš sama. Posunul tenkou obálku po naleštěném dřevě stolu. Tohle je $7. To je to, co zbylo po vyrovnání konečných dluhů vašich rodičů vůči mým účtům za vaše ubytování a stravu za posledních 6 let. Krutost spočívala v jeho úhlednosti, v jeho administrativní konečnosti. Nebylo co namítat, nebylo o co prosit. Byla to transakce. Byla dluhem a teď byla splacena. Vzala obálku, papír byl v její ruce tenký a beztížný. Neplakala. Lekce od Silase Crofta se týkaly víc než jen dřeva a oceli. Týkaly se nesení tíhy bez zlomení. Jen jednou kývla, otočila se a vyšla z kanceláře. Šla do malé místnosti vzadu v obchodě, která jí patřila, a pozbírala své nepatrné věci do plátěné brašny, náhradní oblečení, deku, malou plechovou krabičku zápalek a ošuntělý výtisk Robinsona Crusoea, který jí četla matka.
Nakonec si vsunula do kapsy nožík s jalovcovou rukojetí. Jeho hladký, známý tvar, malý, tvrdý bod útěchy. Vyšla zadními dveřmi, tiše je za sebou zavřela a neohlédla se na jediný domov, který kdy znala. Cesta na jih byla lekcí prachu a vzdálenosti. Daisy šla 2 dny a sledovala koleje po vozech, které nahrazovaly cestu. Slunce, neúnavná tíha na jejich ramenou, krajina jejího dětství, místo zelených říčních údolí a známých kopců, se pomalu ustupovala sušší, drsnější zemi. Stromy rostly zakrnělé a řídké a země se proměnila v bledě, prašně okrovou. 3. den ji dohnal nákladní vůz vezoucí sůl a sudy octa. Řidič, muž jménem Henderson, s laskavou unavenou tváří, jí nabídl svezení vzadu a ona vděčně přijala. Jela další 3 dny, otřásaná kolejemi a pečená sluncem, sledovala rozprostírající se rozlehlou prázdnou zemi. Snědla poslední chléb, který si vzala, a šetřila vodou z brašny. Cítila, jak se její svět zmenšuje na prostý, brutální výpočet přežití. Vůz konečně dorazil do městečka Cottonwood Flats, místa, které se zdálo být méně městečkem než dočasnou argumentací s divočinou. Skládalo se z jediné prašné ulice, lemované tuctem nenatřených budov, salúnu, pozemkového úřadu, všeobecného obchodu, stájí a několika malých domků. Bylo to místo, kterým lidé procházeli na cestě jinam. Henderson jí pomohl sestoupit z vozu. Dál už nejedu, slečno, řekl a smekl klobouk. Hodně štěstí. Daisy ho sledovala, jak se vůz zmenšuje do prašné tečky na obzoru a hluboký pocit izolace se nad ní snesl. Byla cizincem na cizím místě s $6 a nějakými drobnými v kapse a žádným plánem kromě další hodiny. Stála uprostřed ulice, vítr jí čechral vlasy a zhodnotila situaci. Budovy vypadaly unaveně, jejich dřevo odbarvené sluncem do stříbrna. Ticho bylo ohromující, přerušované jen skřípěním nápisu a vzdáleným dupotem koně. Vzpomněla si na Silase Crofta, na jeho tichou kompetenci, na způsob, jakým se mohl podívat na rozbité kolo a vidět nejen poškození, ale přesné kroky potřebné k jeho opětovnému zprovoznění. Zhluboka se nadechla, suchý vzduch jí škrábal v krku a zamířila k budově označené Pozemkový a titulařní úřad. Muž v pozemkovém a titulařním úřadu se jmenoval Elias Vance, jméno, které se dozvěděla z poškrábané mosazné destičky na jeho stole. Byl starý, s pletí barvy opotřebovaného papíru a brýlemi posazenými na konci nosu. Kancelář páchla starým tabákem a prachem. Když vstoupila, zvedl hlavu od svého deníku. Jeho výraz byl plný unavené trpělivosti. Pomoci? Zeptal se. Jeho hlas byl suchý šelest. Daisy položila svou plátěnou brašnu na podlahu a stála před jeho stolem. Hledám místo, řekla jednoduše. Pozemek, nárok, něco, co si můžu dovolit. Vance se krátce, bez úsměvu zasmál. Nejasně mávl na mapy na zdi, mozaiku nároků a usedlostí. Všechno hodnotné je zabrané, děvče. Už léta. Pokud nemáš $1000 a hlavu na rančing ve velkém, tady pro tebe nic není. Daisyna naděje, malá a křehká věc, se začala zcvrkávat. Myslela na svých $6. Není tu vůbec nic? Zeptala se, hlasem tichým, ale pevným. Úředník se zarazil, klepal dlouhým prstem na svůj deník. Pak se na ní podíval, skutečně se na ní podíval poprvé, viděl nejen cestující, ale mladou ženu stojící sama s rovností páteře, která svědčila o něčem jiném než o zoufalství. Zablesklo se v něm něco, vzpomínka nebo možná lítost. Je tu jedno místo, řekl pomalu, jako by tu myšlenku vytahoval ze zaprášeného koutu své mysli. Staré Hatcherské místo, severně odtud, nahoru k Dry Creek, je v záznamech už 15 let. Nikdo tam nebydlel, od té doby, co Elias Hatcher odešel do hor a nikdy se nevrátil. Popisoval to ponuře, jednookou chatrč, zborcenou ohradu, studnu, která byla pravděpodobně suchá. Půda byla pro pastvu chudá a pro zemědělství příliš kamenitá. Byla považována za opuštěnou, nešťastnou. Kraj si ji před lety vzal kvůli nezaplaceným daním, dokončil. Nemůžeme ji prodat, ale zákon říká, že můžeme vydat listinu komukoli, kdo je ochoten převzít budoucí daňové břemeno. Bude to stát $1 za poplatek za podání. Podíval se na ní přes brýle, očekávaje, že odmítne. Místo toho Daisy sáhla do kapsy a položila na stůl jediný stříbrný $. Beru to, řekla. O hodinu později vyšla z úřadu s kusem papíru, na kterém stálo, že je majitelkou 40 akrů a zničené chatrče.
Bylo to místo, které nikdo jiný nechtěl, místo poslední naděje. Ale když šla na sever z města, následovala hrubou mapu od úředníka. Cítila ne zoufalství, ale záblesk drsného odhodlání. Bylo to její. Hatcherovo místo bylo ještě pustější, než popsal úředník. Leželo v mělké pánvi půdy obklopené nízkými, kamenitými kopci posetými jalovcem a šalvějí. Chatrč byla malá čtvercová stavba ze šedých, zvětralých polen, jejíž střecha se uprostřed prohýbala jako hřbet starého koně. Jediné okno zíralo jako slepé oko, sklo dávno pryč. Plot ohrady se většinou zhroutil, jeho sloupky stály v unavených úhlech. Ale první věc, kterou Daisy skutečně viděla, věc, která ji zaujala, byla studna. Byla 10 yardů od dveří chatrče, dokonalý kruh pečlivě složených kamenů, který se tyčil 2 stopy nad zemí. Byla to práce trpělivé ruky, kameny vybrané pro svůj tvar a velikost, položené bez malty, ale zamčené pouze dovedností. Byla to práce, kterou by Silas Croft obdivoval. Zbytek odpoledne strávila chůzí po pozemku. Její boty vířily chomáčky bledého prachu. Půda byla skutečně kamenitá, ale v nízkém prostoru poblíž koryta suchého potoka se půda zdála tmavší, bohatší. Chatrč, navzdory svému úpadku, byla postavena na pevných kamenných základech. Polena byla pevná, odbarvená časem, ale ne schnilá. Přejela rukou po stopách po sekeře na polenech, cítila ducha muže, který je tvaroval. Uvnitř byla chatrč jediná místnost, prázdná kromě zrezivělého rozbitého kamen na dřevo v rohu a silné vrstvy prachu a listí, které dovnitř navál otevřený vchod a okno. Byla malá, nevíc než 12x12 stop, ale střešní trámy byly silné a rovné. Měla dobré kosti. Jak se soumrak začal snášet, malující oblohu v odstínech fialové a růžové, Daisy věděla, že je to místo, se kterým může pracovat. Bylo zlomené, ano, ale ne neopravitelné. Položila svou brašnu ke dveřím chatrče a obsadila prostor. Její první prioritou byla voda. Potok byl kosti suchý a její brašna byla téměř prázdná. Studna byla její jedinou nadějí. Další ráno našla staré vědro a kus roztřepeného lana v zborceném přístřežku, který sloužil jako stáj. Přivázala lano, její ruce jisté a nacvičené, a spustila vědro do temného jícnu studny. Dopadlo na dno suchým, dutým klapnutím. Zklamání, ostré a chladné, ji propíchlo. Ale nevzdala se. Věděla, že studny se časem mohou naplnit sutinami. Po zbytek dne pracovala. Spouštěla vědro a tahala nahoru hromadu za hromadou hlíny, spadaného listí a malých kamenů. Byla to práce lámavá, opakující se. Slunce pálilo a její svaly bolely. Do pozdního odpoledne vyčistila několik stop sutin. Při dalším zatažení se vědro vrátilo s něčím jiným, schnilým kusem dřeva. Znovu ho spustila a tentokrát, když ho otřela o dno, zaslechla zřetelné cinknutí kovu o kámen. Vytáhla kbelík nahoru a uviděla něco, co připomínalo starou železnou pant. Uvědomila si, že nelikviduje jen sutiny, ale pozůstatky poklopu studny, který před desetiletími schnil a propadl se dovnitř. Pracovala nyní opatrněji a použila kbelík k odtažení suti na jednu stranu. Přitom cítila, jak se drásá o stěnu studny, a pak se to něčím zachytilo. Zatáhla a lano se napnulo. Zatáhla silněji a zaslechla skřípavý zvuk. Posunul se kámen. Zvědavost, překonávající její vyčerpání, pracovala s kbelíkem tam a zpět, postrkovala uvolněný kámen, dokud se konečně nesesunul na dno studny. Sklopila kbelík naposledy do malé dutiny, která se odhalila. Když ho vytáhla nahoru, byl těžší než dřív. Uvnitř, zastrčený mezi hlínou a kamínky, ležel těžký balíček zabalený vo voskovaném plátně, pevně svázaný voskovanou šňůrou. Srdce se jí rozbušilo o něco rychleji. Odnesla ho k prahu chaty a posadila se, pozdní odpolední slunce jí hřálo na zádech. Třesoucími se prsty rozbalila šňůru a rozložila tuhou, voskovanou látku. Uvnitř byl malý, ale těžký plátěný pytel a vedle něj složený kus papíru. Požloutlý stářím, ale chráněný před vlhkostí voskovaným plátnem. Nejprve otevřela pytel. Byl naplněný zlatým prachem, třpitícím se ve světle, a hrstí stříbrných a zlatých mincí. Nebylo to bohatství, ale bylo to víc peněz, než kdy viděla. Dost na koupi nářadí, zásob, okenní tabulky, možná i kozy. Stačilo to na začátek. Pak rozložila papír. Rukopis byl úhledný a pečlivý, psaný vybledlým černým inkoustem. Byl to dopis. Komukoli, kdo to najde,
začínal. Jmenuji se Elias Hatcher. Tuto chatu jsem postavil na jaře roku 1874. Tuto nárokovou oblast jsem si osvojil se svou ženou Sarah a naší dcerou Lily. Plánovali jsme zde žít. Studna byla první věcí, kterou jsem postavil. Člověk může žít bez střechy, ale nemůže žít bez vody. Byli jsme šťastní 2 roky, ale horečka, která si vzala tolik lidí tu zimu, mi vzala mou Sarah a mou Lily. Pohřbil jsem je na východním svahu, kde mohli vidět východ slunce. Poté, co odešli, se ticho tohoto místa stalo příliš hlasitým, abych ho snesl. Odcházím s tím málem, co mám. Toto zlato je z malého nálezu, který jsem učinil v horách. Není to mnoho, ale jsou to čisté peníze, vydělané vlastníma rukama. Nemám žádnou rodinu, které bych je mohl dát. Vracím se do hor. Možná tam najdu klid, nebo možná se nevrátím. Teď už na tom pro mě moc nezáleží. Mou jedinou nadějí je, že ten, kdo to najde, je v nouzi. A že to použiješ k navrácení života tomuto místu. Domov by neměl být tichý. Měl by být naplněn zvuky práce a života. Nenech to zapomenout. A dole bylo podepsáno Elias Hatcher, září 1877. Daisy si dopis přečetla 2krát. Prsty přejížděla po vybledlých slovech. Cítila hluboké spojení s tímto mužem, kterého nikdy nepotkala. S mužem, který také znal hlubokou ztrátu a vlil svůj zármutek a svou naději do tohoto malého kousku země. Pečlivě dopis znovu složila a naposledy se podívala do voskovaného pouzdra. Zastrčený v rohu byl ještě jeden předmět. Byla to malá, hrubě vyřezávaná ptáček, ne větší než její palec, vyřezaný z kusu bledého, hladkého dřeva. Byla to práce milující, ale nešikovné ruky, otcova dar pro jeho dítě. Daisy zavřela oči a sevřela malého ptáčka v dlani. V druhé kapse cítila známou váhu nože s rukojetí z jalovce, který jí dal Silas Croft. 2 dary od 2 dobrých mužů, které už nikdy neuvidí. 1. Nástroj pro tvarování světa. 2. Malý symbol lásky. Seděla tam, zatímco slunce zapadalo za kopci. Ticho místa už nepůsobilo prázdně, ale bylo naplněno klidným pocitem účelu. Nebyla jen dědičkou kusu země. Byla strážkyní naděje Eliase Hatchera. Následující ráno se Daisy vydala na dlouhou cestu zpět do Cottonwood Flats. Zlatý prach a mince secured v pouzdře uvnitř její košile. Jeho váha byla stálým uklidňujícím tlakem na její kůži. Kráčela ne s nejistotou vyhnance, ale s rozhodným krokem ženy s plánem. Její první zastávkou byl obchod s koloniálem. Místo, které vonělo kávovými zrny, kůží a uzenou slaninou. Koupila pytle mouky, fazolí a soli, kus slaniny, kávu a malou litinovou pánev. Poté šla do koňské stáje, kde muž jménem Caleb Finch provozoval malou pilu za stájemi. Byl to velký mrzutý muž s plnovousem plným pilin a podíval se na ní s podezřením, když požádala o dřevo. Co potřebujete s dřevem, holka? Zeptal se hlubokým dunivým hlasem. Opravuji staré Hatcherovo místo, řekla a přímo se mu podívala do očí. Potřebuji cedr na šindele a pár dobrých prken na podlahu a dveře. Finch zabručel, ale viděl vážnost v jejich očích. Vedl jí ke hromadě cedrových kulatin. Umíte používat sekáč a kladivo? Zeptal se, aby ji otestoval. Ano, řekla Daisy. Učil mě pan Silas Croft z Prairie Ridge. Jméno mu přimhouřilo rozpoznání. Silas Croft ho znal. Byl to mistr kolář. Pokud vás učil, víte, co děláte. Jeho chování se téměř neznatelně zjemnilo. Ukázal jí, jak vybrat nejlepší kulatiny, ty s rovným zrnem a bez suků. Prodal jí dřevo spolu s balíkem použitých, ale pevných prken za rozumnou cenu. Dokonce jí zdarma přidal hrst starých rovných hřebíků. Ty to budete potřebovat, řekl a hodil je do jejího pytle. Není důvod, aby dobré dveře spadly z pantů. Daisy strávila následující týdny v horečnaté práci. Její dny se řídily sluncem a stálým rytmem práce. Začala střechou. Používajíc kladivo a sekáč, který si koupila, rozsekala cedrové kulatiny na stovky tenkých, stejnoměrných šindelů. Sladká, ostrá vůně dřeva naplňovala vzduch. Vylezla na střechu, odstranila schnilé staré šindele a pečlivě pokládala nové v překrývajících se řadách, přibíjejíc je, dokud nebyla chata utěsněná a vodotěsná vůči nebi. Použila prkna od Caleba Finche k opravě podlahy a stavbě pevné, funkční dveře, které se hladce otevíraly na nových železných pantech. Na okno natáhla kus naolejovaného plátna přes otvor, dočasné opatření, které propouštělo měkké, rozptýlené světlo a udržovalo vítr venku. Večery trávila u ohně, který si zapálila v opravených kamnech.
Jedla fazole a slaninu ze své pánve a plánovala práci na další den. Našla hroby, o kterých Elias mluvil, 2 malé kamenné kopečky na nízkém kopci. Očistila od nich plevel a svým nožíkem na řezbářství vyřezala jejich jména na hladký kámen. Sarah a Lily Hatcher. Cítila, že to bylo správné, malý akt vzpomínky. Jedno odpoledne přijela k chatě žena na ulici. Byla starší s laskavou zvrásněnou tváří a rukama, které zjevně zvyklé na tvrdou práci. Jmenuji se Agnes Millerová, řekla vřelým hlasem. Mé místo je pár mil na východ odtud. Viděla jsem kouř z vašeho komínu. Nic jsem neviděla 15 let. Podala jí malou nádobu. Přinesla jsem vám trochu mléka. Tělo nemůže žít jen z fazolí. Daisy, překvapená laskavostí, ji pozvala dál. Agnes si prohlédla malou čistou chatu, těsnou střechu a pevnou branku. Odvedla jste dobrou práci, řekla s očima plnýma respektu. Tohle místo čekalo na někoho jako vy. Byl to prvníkrát, co Daisy slyšela slovo pochvaly od dob, co zemřel Silas Croft, a usadilo se jí v srdci jako teplý kámen. Návštěva Agnes Millerové byla začátkem. Zdálo se, že se slova šíří řídkou komunitou v kopcích, že staré Hatcherovo místo už není opuštěné. Lidé byli zvědaví. Projížděli kolem, zpomalovali koně, aby se podívali na kudrlinku kouře z komína a úhledné hromádky dřeva vedle dveří. Viděli pokrok, pomalou, stálou proměnu ruiny v domov a respektovali to. Samotná práce byla jazykem, kterému všichni rozuměli. Agnes se stala pravidelnou návštěvnicí, často přinášela vejce nebo bochník čerstvého chleba. Na oplátku jí Daisy pomohla opravit část plotu na jejím pozemku, její ruce rychlé a jisté s drátem a kůly. Pracovali v pohodlném tichu, sdílená práce vytvářela pouto silnější než jakákoliv slova. Caleb Finch, majitel pily, jí odkládal dobré, rovnozrnné odřezky dřeva, když přijela do města pro zásoby, nazýval je odřezky a účtoval jí téměř nic. Není důvod, aby se dobré dřevo zbytečně plýtvalo, mručel, i když oba věděli, že je to laskavost. Dokonce i šerif města, tichý, všímavý muž jménem Brody, si zvykl jezdit tam jednou týdně. Nikdy nesedl, jen zastavil koně a pokynul. Všechno v pořádku, slečno Cole? Zeptal se. Všechno je v pořádku, šerife, odpověděla. A on znovu pokynul a odjel. Jeho přítomnost byla tichým, oficiálním potvrzením jejího práva tam být. Štít proti komukoli, kdo by mohl zpochybnit její nárok. Už nebyla bezejmennou tulákem. Byla Daisy Cole z Hatcherova místa. S chatou zajištěnou se obrátila k zemi. Očistila zhroucený ohrádku, vykopala nové otvory pro kůly a vrátila zpět staré zvětralé lišty. Koupila pár kos od Agnes. Jejich blekání bylo vítaným zvukem v tichém údolí. Rozbila půdu poblíž koryta potoka, kde byla půda nejbohatší, a zasadila malou zahradu brambor, cibule a odolné zeleniny, s použitím technik, které ji naučil Silas o čtení půdy a ročních dob. Studna, kdysi symbol její zoufalství, se stala srdcem jejího farmy. Voda byla studená, čistá a sladká. Pokaždé, když vytáhla kbelík, myslela na Eliase Hatchera, muže, jehož trpělivá kamenná práce jí posloužila desetiletí poté, co odešel. Místo ožívalo, přesně jak si přál. Ticho zmizelo, nahrazené jemným kuňkáním kuřat, které si pořídila, blekáním kos a stálými, rytmickými zvuky její vlastní práce. Seknutí sekery, škrábání motyky, jemné bouchnutí kladiva. Byl to zvuk domova, který se stavěl, nejen z kulatin a kamene, ale z vytrvalosti a péče. Jednoho večera na konci jara, rok poté, co dorazila, seděla Daisy na malé verandě, kterou si postavila na přední straně chaty. Vzduch byl chladný a voněl vlhkou zemí a kvetoucím šalvějem. Slunce zapadalo za západními kopci a obloha byla dechberoucí lázní oranžové a fialové. Její malá zahrada vzkvétala. Její úhledné řady byly svědectvím její práce. Její kozy se klidně pásly v přestavěné ohrádce. Z otevřených dveří chaty za ní vrhala lucerna teplé žluté světlo. Místo už nebylo ruinou. Byl to domov. Byl malý a jednoduchý, ale byl pevný, teplý a zcela její. V pravé ruce držela nůž na řezbářství z rukojetí z jalovce, který jí dal Silas Croft. Jeho povrch byl hladký od let používání. Dokonale seděl v její dlani. Byl to nástroj tvorby, symbol dovedností a soběstačnosti, které jí vštípil. V levé ruce držela malého vyřezávaného ptáčka, kterého Elias Hatcher zanechal. Byl to symbol lásky a ztráty, symbol naděje, kterou vložil do budoucnosti, kterou nikdy neuvidí. Myslela na ty dva muže, cizí si navzájem,
z různých částí jejího života, kteří jí oba, každý svým způsobem, dali základ, na kterém mohla stavět. Jeden jí dal dovednosti pracovat a druhý jí dal prostředky a místo, kde to dělat. Pak myslela na svého strýce, Thadeuse, muže, který jí vyhodil se $7, považující za bezcennou zátěž. Viděl ji jako aktivum, které je třeba zlikvidovat, konečný zápis v uzavřené účetní knize. Nikdy si nemohl představit toto místo, tento život, který si vybudovala z toho, co on a všichni ostatní považovali za nic. Zaměnil její tichost za slabost, její samotu za bezmocnost. Daisy Cole bylo 18 let, když přijela do tohoto údolí, sirotek s dolarem v kapse. Ten dolar utratila za kousek opuštěné půdy, o kterou nikdo nestál. Byl to ten nejlépe utracený dolar v jejím životě. Ta tichá síla vidět potenciál tam, kde jiní vidí jen zkázu, je vzácná a mocná věc. Pokud s vámi rezonují příběhy jako tenhle o Daisy, příběhy, které oslavují odolnost a tichou důstojnost tvrdé práce. Zvažte odběr našeho kanálu pro další vyprávění ze zapomenutých koutů historie a necháme vás s touto otázkou k zamyšlení. Našli jste někdy hodnotu v něčem, čeho se všichni ostatní vzdali? Podělte se o své myšlenky s námi v komentářích níže. Čteme všechny. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.